Až až ještě veš, ještě, ještě. No, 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 tam. Moje rukou. Jaký už ty vane šahací hodně. Byl tam, ale ne. Já jsem nějak vzal tu hranku, co tam je na levou ruku. No, ale jenom jsem tomu přijít až nějakou přítisk. To zásky. Tu má asi ten domeček. Nevím, já jsem nekoukali celý to. Perdova. Nemá to dál, nebo ještě nemá to dál verandu. Ale už má střechu hromu světě. Ty to stoupí, máš si. A on tam budou bydlet, nebo tak už to kámo, ten výlet tady není úplně, vole. Nahoře je taková to. Já to vidím. To má hranka v tom byla. Jestli tam Jarda bude dělat ten, kurzy nebo ten pochvala. Třeba. Na pravou nohu máš. Počkej, to tam. Noha je dobrá, pravá, ne levá. Tam je to na prd. Pravá, pravá. No, no, no,